Ahoj všem, dneska tady mám pro vás připravený videjko, seriál o mý reální zkušenosti s mojí rodinou, kde jsme vyrazili do Riminy v Itálii a auto jsme si půjčili od mého exekutiv producenta Vaška Baška, Baška který má epůjčovnu.eu, takže odsaď jsme získali Eniaka a nabíjení zajistil můj patron a největší donátor Tibor Hatnačík, ZSE chip, který umožňuje nabíjet po celé Evropě. Takže Tohle první díl se bude věnovat přípravě, jak jsem plánoval tu cestu, kde jsem plánoval nabíjení, jak se to dělá všechno a tak Takže pojďme na to. Pokud jsem plánoval takovýhle dovolený výlety s Teslou, tak jsem si otevřel stránky Tesly, superchargery, mapu superchargerů, tam jsem si naplánoval tu trasu, abych viděl, kde mě to dává ty hopy, ale hlavně v cíle destinace jsem se potom podíval na Tesla Destination Chargery, tam jsem se kouknul, který ty hotely to jsou, nad ně jsem se kouknul potom na Bookingu, anebo jsem rovnou už taky i hledal přes Booking, kde jsem si zaškrtnul, že chci volbu nabíjet elektromobilů. Nicméně vlastně, když se podíváte na cestu z Berouna do Riminy, tak ta cesta je poměrně dlouhá, jako se kolem 10 hodin bez nabíjení, což my vlastně s naším prdělou více k ročním, tohle by byla vlastně první cesta jako takového dlouhého typu, kterou jsme ještě nikdy nepodnikli, takže já jsem tohleto celé vlastně koncipoval zároveň jako takový test, protože v srpnu chceme jet na Ukrajinu a kde to je, jako dal jako ještě náročnější, takže jsme potřebovali vidět, jak to malý zvládne, jak zvládnem to nabíjení, jak se to vůbec bude celý chovat, porovnání s Teslou a tak dál, takže to byl hlavní účel té cesty teda. No takže já jsem, když jsem se kouknul tady na tu mapu, jsem si říkal, že to rozdělíme radši na dvě půlky, aby jsme ho tak nepřetěžovali a zároveň prostě cesta je cíl. Takže jsem udělal první den, že dojedeme do Innsbrucku, kde jsme vlastně přespali do druhého dne v také Hotel, hotelu vlastně v centru města s nádherným výhledem do jak do města, tak vlastně na tu sjezdovku tam, nebo respektive skokanský můstek. Tam jsme si udělali nějakou procházku městem a pak jsme vlastně druhý den razili dál. Nicméně, když se vrátím teda k tý, tomu plánování té cesty. Protože tohle to je něco, k čemu se dostaneme právě v dalších videích, kde uvidíte tu cestu. Ale teď jsme u toho plánování. Takže když jsem vlez do auta a dal jsem si v autě navigaci do toho Innsbrucku, tak jak tady vidíte, tak prostě mě to trošku jako by překvapilo, že vlastně v té navigaci mě to nabízí jenom 50 kW nabíjení. Byť vlastně ten Eniak měl zaplacený 125 kW upgrade nabíjení. Neukazovalo to vlastně vůbec Ionity, ale nějaký cizí nabíječky, takže to byl jako problém, který jsem potřeboval vyřešit. Když jsem konzultoval s mým patronem Markem Zamarským, který má velkou zkušenost s koncernovými autama, protože ve fir firmu svojí Sektron převádí vlastně na elektromobilitu a... Uh, už tam má vlastně id trojky, už tam má vlastně teďkon i e-trona a uh, takže on mě poradil aplikaci Abit Road Planner, uh, kterou zase všechny ty věci, o kterých já budu mluvit tak dole v popisku uh, videa najdete k tomu odkazy jo. takže Abetorout Planner je vlastně taková jak bych řekl zlatý standard nejlepší aplikace vůbec, která existuje pro plánování cest uh, s elektromobilitou takže kdo ještě neznáte, jak se na to určitě podívejte, protože je to dobrý i pro někoho, kdo vlastně plánuje si řídit elektromobil, tak si tam můžete vyzkoušet, co by to pro vás znamenalo, kolikrát byste kde museli nabíjet a tak dál. Takže tu jsem si rozchodil a v ní jsem si jako naplánoval vlastně tu cestu. Další bylo, jakým způsobem to ale zobrazit v tom autě. Tak tady jsem objevil, že vlastně to auto podporuje CarPlay, s kterým jsem dotečka neměl zkušenosti, protože jsem neměl zatím auto, který by to podporovalo a Tesla to nepodporuje, protože to nepotřebuje takže tady jsem objevil docela zajímavý prostor, kde opravdu to je funkční věc, která je velmi šikovná, že váš telefon se vám zazrcadlí vlastně na, do infotainmentu toho auta, čili vy tím můžete krásně obejít to, pokud ta automobilka úplně nezvládá ještě ten vývoj softwarový a nemá to ty funkcionality, které byste třeba potřebovali, anebo ty aplikace, které potřebujete používat, takže zkrátka dobře se vám tam zazrcadlí váš telefon. Takže ten, to jsem rozběhnul a to vypadalo úplně super tady vidíte prostě ta, opravdu se vám tam zazrcadlí vlastně ta vaše obrazovka z toho telefonu všechno co vlastně vy umožňuje ten telefon poskytnout tomu autu tak tam vidíte No pak jsem si chtěl rozběhnout mobilní aplikaci, abych právě v průběhu viděl třeba status nabíjení a vůbec jako otestoval i tu mobilní aplikaci, ale tady mě Vašek jako upozorňoval, že jemu ta mobilní aplikace nefunguje. Mně se to teda podařilo jako alespoň přihlásit, i když na několikátý pokus, protože tady bych teda chtěl jako první takový varování, nejdřív si rozkazujte tu aplikaci a pak teprve CarPlay, <laughs> nebo obecně jako všechno si nejdřív vylaďte a CarPlay Play dělejte jako poslední, protože to CarPlay vytvoří nějaký speciální spojení s tím telefonem a, ne, a jakoby převezme nad ním vlastnictví a pak když děláte tam jakýkoliv jiný věci, tak je to velký problém a pořád vám to různě vypadává a tak dál. Takže chvíli mi trvalo, než jsem rozchodil vlastně tu, tu mobilní aplikaci, musel jsem vypnout ten CarPlay a pak to teprve šlo, ale docela potom už jednoduše přes QR kód jsem to načet, dostal jsem se vlastně, přihlásilo se mi to auto k tomu mýmu účtu vočkodovky, ve kterém ještě pořád jsem měl vlastně ty starý Škodovky, který tenkrát jsem si připoval, když jsem testoval to City Go, kdo jste nevěděl, jak se můžete podívat tady. A tam jsem měl jednak to City Go, co jsem měl opravdu od nich půjčený a druhý to City Go, který bylo jejich, že jo, který se mi omylem podařilo jakoby připojit. Um, tak, ale obě dvě už byly neaktivní a nešlo s tím nic dělat. Dal jsem jakoby odstranit účtu, ale moc to nešlo. Každopádně ten, ten Enyaq mi to hlásilo, že vlastně se mám kontaktovat servis a že že to nefunguje stejně tak, jak mě varoval Vašek. No a pak se dostáváme k tomu, vlastně kde nabíjet, protože já jsem měl rozběhaný teda Abit Road Planner. Věděl jsem teoreticky, jako, jak se tam dostanu k té nabíječce, ale Abit Road Planner nevěděl, že mám vlastně tenhle ten chip a s jakýma nabíječkama vlastně já jsem jako by kamarád, jo? to znamená ne, ne, není tam to propojení vlastně toho chipu s tím Ebetrout plénerem. Tohle to je výzva, která teda zatím jsem jako nepřišel na to úplně jednoduše, jak to vyřešit. Schválně, jestli někdo víte, tak určitě napište do komentářů. Každopádně zase zachránce Marek mi poradil, že v tom Ebetrout pleneru je možný si nastavit preferovaný sítě. Takže já, protože vím, že tady tenhle chip ten funguje s Ion a Ionity je prostě zatím druhá nejrozšířenější síť v Evropě po Tesle, která je jako nejvýkonnější a bych řekl bych asi bez diskuzí nejlepší. Takže jsem si tam v tom Abitrout Planneru zadal, že vlastně Ionity je ta jediná síť, kde chci nabíjet nebo respektive preferovaná a tím pádem jsem vyřešil tenhle ten problém. Jenom ještě bych chtěl upozornit, že vlastně ve chvíli, kdy vy chcete používat ten CarPlay s tím Abitrout Plannerem a my myslím si, že i vlastně ve chvíli, kdy chcete uh, tam zadat ty, tyhle ty jako preferovaný sítě a kdybyste to chtěli třeba i propojit s autem, tak potřebujete vlastně prémiový účet, což stojí nějaký měsíční nebo roční poplatek. Jo, zase na druhou stranu, prostě u Tesla taky platíte vlastně jako nějaký connection fee, takže není to zas takový jakoby problém, není, je to jedno, prostě jestli budete platit Tesla nebo Abet Road Planneru. Tímhle Tímhletím bych jako asi schrnul to moje nastavení jako před tím vyražením na tu cestu. Jo. To znamená, e, měl jsem jako navigaci v autě e, přes ten Ebiter Road Planner, ale ta navigace v autě byla nepřipojená k tomu autu. Jo. To znamená, že ten Ebiter Road Planner vlastně nevěděl stav baterie toho vozidla. Jo, to jsem jakoby na začátku jsem věděl já, že je to nabitý na 100% a to jsem si nastavil v tom Ebeto Road Planneru, takže z začátku to ten, jako ta navigace věděla, ale potom jak vyrazíte na cestu, tak už to vlastně jako ztratí tu konektivitu s tím autem, takže to je první problém. Druhý problém, že jsem vlastně ta aplikace jako neví, co máte za čip, ten se mi podařilo obejít tím, že jsem tam nastavil preferovaný sítě. Třetí problém byl, že mi nefungovala mobilní aplikace, aplikace. A čtvrtý vlastně byl to, že mě Vašek varoval, že se mu nepodařilo nabíjet rychleji než 80 kW. Tak tohle bylo něco, co mě čekalo na zjištění. Doufal jsem, že, že to není pravda. To byla vlastně příprava na tu moji cestu, jak jsem se připravoval, co jsem si všechno k tomu stahoval, co jsem k tomu potřeboval. Čili to by bylo všechno, co se týká k tomuhle videu. Můžete se těšit na další videa, kde bude vlastně cesta tam do Innsbrucku, pak z Innsbrucku do Riminy, pak jeden takový výlet tam u moře a pak cesta zpátky. Takže můžete se těšit na několik videí s Eniakem a naší rodinkou. Děkuji moc za vaši pozornost, určitě budu rád za vaše komentáře, jestli se vám video líbí, dejte like a ať vám poprouží.